Posloucháte podcast 4 kvadranty života, který vznikl jako takový můj online deník. A tenhle podcast vzniká ve spolupráci s kreativní agenturou Think Souls Creative. Ahoj, já jsem Štěpán a dnes tu sedím s Alešem. Ahoj Aldo. Čau Štěpáne. A budeme se bavit o tvém projektu a tvém online deníku 4 kvadranty života. Tak jdem na to. Jdem na to. My už se známe nějakou dobu, ale je super takhle sedět naproti tobě v podcastovém studiu a jdem se bavit o věcech, které jsou ti blízké a já bych rád dostal odpovědi na nějaké tyto témata, které se tě budu ptát. Ty seš 12 let podnikatel, 12 let podnikáš v oboru financí, předtím si studoval Newton College, kde si studoval marketing a komunikace. Mě by zajímalo, bylo už na vysoké škole tvým cílem podnikat ve financích konkrétně, nebo jakým způsobem vlastně to vzniklo, tento nápad, tato myšlenka a kam tě ta cesta vlastně zavedla? Já jsem vlastně nestudoval jenom Newton College, já jsem před Newton College byl ještě na provozně ekonomické fakultě a ten rok studia mě vlastně ukázal spíš, co v životě nechci. Já jsem šel studovat obecný obor, manažerskou ekonomii, protože jsem úplně nevěděl, co jako mě bude bavit a kam mě to nasměruje. A to jsem pořád v tuhle chvíli myslel, že budu někde zaměstnaný, budu vydělávat 50 000 měsíčně, budu úplně nejvíc happy. A postupně se mi začalo ukazovat, v čem jsem dobrý a v čem naopak nejsem. Já se neumím našprtat tolik věcí nazpaměť a potřebuju ty věci nějak jako pochopit z toho, co se mi stane, takže se učím hodně praxi. A když jsem nezvládl druhý semestr, tak jsem řešil, co bude dál a naštěstí jsem potkal v tramvaji kamaráda Tomáše, který mě řekl, že jde taky studovat z Mendelky na Newton College, že bude studovat mediální komunikace, že to bude super. Takže jsem se rozhodl pro to jít stejným směrem a šel jsem studovat na Newton. No a tam, díky tomu, že to je škola, která by asi měla vychovat budoucí podnikatele a celkově to vedení nás k tomuhle směřovalo, aby jsme si každý našel to, co nás baví, v čem jsme silní, tak tady se začalo trošku tvořit to, že jsem věděl, že asi nebudu zaměstnaný, ale že spíš budu podnikat. Takže ta cesta mohla vypadat vlastně úplně jinak. Kdybys, řekněme, nepotkal Tomáše. Ta cesta mohla vypadat úplně jinak, protože jsem se původně hlásil do Zlína a vlastně na podruhé ani na poprvé jsem se nedostal. Na poprvé jsem tam ani na ty přijímačky nemohl jít, protože jsem byl nemocný, jak jsem z toho byl ve stresu, že jsem se tam chtěl dostat. Chtěl jsem tam studovat marketing. A po druhé, když jsem věděl, že si zaplatím školní na Newtonu, tam se nedělali přihlášky, jenom vstupní pohovor, tak jsem se hlásil ještě znova do toho Zlína a byl jsem druhý pod čarou. Takže to tak mělo být a mělo mě to poslat tímhle směrem. Takže mohlo by to být to úplně jinak, ale naštěstí to dopadlo tak, jak to dopadlo. Po té vysoké, jak vypadal ten začátek v tom podnikání? No, dost neohrabaně. Já jsem tak nějak pořád nevěděl, jestli chci v tom oboru vůbec být, v oboru financí, protože jsem šel studovat marketing a to bylo úplně něco jiného, než chodit po seminářích, učit se, jak fungují pojistné smlouvy, jak fungují investice, úvěry a podobně, takže Sám si říkal, že nejsi úplně člověk, který by se našprtal věci, tady zrovna no jasně. Tohle se s tím trošku kryje, tak to asi nebylo úplně jednoduché. No, tak hlavně to jenom odpovědělo znova na to, co jsem si myslel, že se neumím věci učit nazpaměť a musím si je prožít. Takže v podstatě první 2 roky podnikání byly dost náročný, nevydělal jsem si moc peněz, hodně mi pomohli moje rodiče, protože pořád řešili to, že jsem student, takže mě podporovali a nemusel jsem si vydělat tolik. Já jsem teda úplně v začátcích pracoval i za barem a mám nějaký jako vydělaný peníze, který jsem využil na tu potřebu, co jsem měl, což už u startu toho podnikání bylo zaplatit nějaký příspěvek na kanceláře, zaplatit příspěvek na asistentku a já jsem asi uzavřel za první 2 roky nějakých 7 smluv, takže to není moc. No, tak první půl rok jsem neuzavřel nic. Nechtěl jsem být ten poradce, který se po prvním semináři rozhodne jít mezi kamarády a řekne jim, že bude jejich finanční poradce. Já jsem průměrně inteligentní, takže jsem si říkal, když o tom nic neumím a nevím sám, tak jak můžu někomu druhému radit. Takže ty první 2 roky jsem fakt věnoval tomu, že jsem se ty věci učil a po těch 2 letech se ty cesty potom zase mě nějak jako nasměrovaly
tím správným směrem, kterým jsem měl jít, a dostal jsem se do České pojišťovny, kde jsem se ty věci naučil už opravdu důkladně do detailu a začal jsem být pojišťovací zprostředkovatel, bych to nazval. Ne pojišťovací poradce, ale zprostředkovatel. Už jsem sjednával více smluv. Taková vsuvka tím, co jsi řekl, že nepůjdeš rovnou mezi přátelé a rodinu skrz to finanční poradenství, když řekl za mě hezkou věc, že když o tom sám moc nevím, tak jak můžu já takhle jít někomu hnedka radit, přijde ti, že takovouhle reflexi má třeba jako větší nebo menší procento lidí, co právě začínají třeba v tom finančním poradenství. Tvůj pohled mě zajímá po těch 12 letech v tom oboru. Myslím si, že se ty věci v tom oboru hodně posunuly. Každopádně vidím to na těch sociálních sítích, že dost často ti mladí jsou hodně nadšení a to nadšení potom znamená, že oslovují právě to svoje okolí, jsou rozhodnutí, že budou ti velcí podnikatelé a dost často napáchají víc škody než užitku. Ono to samozřejmě jde ruku v ruce s tím, kdo je jejich nadřízený, kdo je jak v té práci vede, ale myslím si, že pořád v tom oboru je dost mladých, kteří by tu práci měli dělat jako koncipient nebo jako asistent, měli by se tu práci učit. Až potom, co ukážou, že těm věcem opravdu rozumí a třeba i sami ty produkty využívají, tak je začali řešit s někým jiným. To je můj názor. Po své osobní zkušenosti, kdy jsem taky byl osloven na to, že bych měl teda radit lidem s financemi, tak mi došlo, že to není místo, kde mám být, ale řekl za mě super věc, že to je o tom vedení, vlastně o tom, kdo je vlastně ten nadřízený, jakým způsobem on nad tím přemýšlí a když holt takhle člověk do toho skočí často třeba po střední nebo během vysoké prostě v 18, v 19 letech, tak je jasný, že ho nejvíc ovlivňuje to blízký okolí. Jak ty jsi tohle měl, to blízké okolí, potažmo tedy toho nadřízeného v tom začátku? Já nechci o nikom mluvit negativně, takže budu spíš mluvit o těch pozitivních věcech. Já jsem měl štěstí na to, že ten můj nadřízený byl člověk, se kterým jsem si velmi dobře sedl, stal se mým velmi dobrým kamarádem. Dneska se sice už nepotkáváme, nebavíme, ale v té době mě vytáhnul a byl i ve spoustě věcích můj vzor. Každopádně ten obor je náročný, takže jste stejně časem na všechno sami. A já jsem to za ty první 2 roky chtěl alespoň jako 4krát vzdát, že jsem jako věděl, že se neuživím, že mě to úplně nejde, že nechci chodit mezi ty kamarády, že rodičům nechci řešit tady pojistné smlouvy a investice a podobně. A dost často jsem se dostával do stavu, kdy jsem seděl v kanceláři sám, opřenej o zeď, v slzách a říkal jsem prostě, já nevím, já na to asi nejsem, asi na to nebudu. Proč jsi to nevzdal? No, já jsem to vzdal, já jsem vlastně tenkrát ze ZTFP akademie odešel po 2 letech a šel jsem do České televize, kde jsem vlastně byl v produkci, hnedka, co jsem si přál, tak být v produkci u filmu a předposlední nebo vlastně poslední den natáčení u Slavkova, pak se to přesouval do Prahy, tak jsem jel služebním autem České televize a měl jsem velkou nehodu, srazil mě na dálnici kamion. To auto nebylo havarně pojištěný, já jsem tu nehodu způsobil, protože jsem nedal přednost a šla ta škoda za mnou, takže já jsem tady v 21 nebo 22 letech, teď nevím přesně, jsem musel nějakých 45 000 uhradit a to jsem samozřejmě neměl, protože ta stáž byla ještě neplacená. Jak jinak? Tím, že byla neplacená, tak jsem neměl smluvní vztah a tím pádem jsem nemohl mít pojištění tady zaměstnanecké odpovědnosti, která by to případně vyřešila. No a já jsem v té době se znova potkal s touhle partou lidí, se kterými jsem se znal z toho předchozího působení a oni se přesunuli do České pojišťovny a tam řekli, že budu víc spokojený, že tam bude fakt jako zázemí, budeme tam mít i nějakou fixní složku platu, takže jsem vlastně pak odešel z České televize s dluhem do České pojišťovny a tam jsem měl velkou motivaci vydělat peníze, protože jsem potřeboval splatit dluh a zároveň, ale už to bylo prostředí, které mě naučilo ty věci. Každopádně zase to došlo potom po určitém období do fáze, kdy jsem tam nebyl šťastný a kdy jsem se potřeboval posunout dál. Ta nehoda mě samozřejmě mrzí a možná se zeptám, co ti ta za mě docela velká změna, jako z financí najednou jít do České televize, co ti to dalo možná v
tom trošičku pozitivnějším světle, tady ta změna? Jestli něco. Zase mi ukázala to, že nebudu moct být nikdy zaměstnaný, protože v České televizi jsem po té nehodě se stal nejdražším produkčním, respektive nejdražším asistentem produkce, protože se mě snažili kolegové pomoct, úžasní lidi, ale vlastně mi to dost ublížilo, protože jsem měl nejdražší hodinovku a nikdo mě moc na ty natáčení nechtěl, takže jsem měl 2 natáčení za měsíc, to mě absolutně nic nevydělalo. A zase jsem si řekl to, že jsem jenom ten dělník, který pro někoho bude pracovat a bude tvořit velké věci, jako je film, jako je pořád a určitý tyto věci mě zase jenom ukázaly, že tohle není asi úplně ta cesta, kterou bych chtěl jít. Takže mě v pozitivnu ukázala, že nemůžu být zaměstnaný a zároveň mě ukázala, že když jsem vystavený hodně stresovým situacím, což v produkci klobouk dolů před všema, co dělají produkční, tak to je extrémně jako stresový. V té době jsem vykouřil krabičku denně, protože normálně jsem nekouřil, ale v produkci jsem vykouřil u filmu krabičku denně. A zároveň teda jsem došel až do toho stavu, kdy jsem po té nehodě druhý den měl velkou ataku, můj první. A ukázalo mi to akorát, co nemám dělat v životě. Takže tohle beru jako pozitivno. Bereš tohle možná i jako nějaký, řekněme, neúspěch? To, že řeknu, neklapla ti kariéra tady v České televizi, nebo musel jsi udělat tu změnu. Považoval jsi něco z tohoto jako za neúspěch? Nebo jsi s tím pracoval jinak? Já přemýšlím, co je neúspěch a co je naopak úspěch. Já si myslím, že Mě zajímá to, jak se na to koukáš. Protože neúspěch by bylo to, kdybych se z té situace zhroutil a zůstal jsem v tom stejném bodu, v jakým jsem byl. V těch 22 letech by jsem se zastavil, nikam se neposouval a vlastně byl zklamaný životem a řekl si, no tak jsem chudák, tak jsem teda nedopadl, tak nedělám to, co jsem chtěl. Ale mě to vlastně jenom zase nasměrovalo a trošku mě to udělal zase reality check, že život bude plný zkoušek a překážek a že jsem dost mladý na to, aby jsem si s něma dokázal poradit. Takže v té době mě zase hodně pomohlo to, že mě podpořili moji rodiče. Samozřejmě ten dluh mě nenechali jako zaplatit z mých peněz, takže jsem našim splácel potom to, že mi půjčili na splátku toho úvěru, respektive jejich úvěru pro mě a že jsem splácel tu škodu u té České televize, ale já nevím, jako neúspěch jsem to asi nebral, vyzkoušel jsem si to, ten film potom byl v kině, já jsem tam byl napsaný jako tady runner a bylo to hezký pocit a ukázalo mi to zase, co mě to ukázalo v životě mělo. V té době jsem to takhle ještě ale neviděl. Později jsem začal vnímat to, že život ukazuje nebo celkově, že život vám dává ty situace naservírované právě v tu chvíli, kdy to potřebujete. Ne kdy to chcete, ale kdy to potřebujete. Důvod, proč jsme se na to zeptali, ten, že možná spoustu lidí, když třeba začíná v tom podnikání, tak se právě obávají neúspěchu a často je to odradí od toho, že prostě první rok, 2, možná 3 i klidně, nejsou úplně optimální. Přesně jak jsi říkal, první rok ve financích si nevydělal skoro nic, udělal si pak nějakou změnu, pak se to začalo nějakým způsobem posouvat, ale taky to bylo po nějaké době, tak možná ta moje pointa byla, jestli jako tohle se ti honilo hlavou, že prostě tohle si bral jako za neúspěch, anebo jestli už si tehdy pracoval jako s tím, že tu hlavu trošičku musíš jako nastavit jinak, aby právě se někam posunul v tom. Já jsem to říkal už v první epizodě mýho podcastu, že jsem už od malička trénoval tu psychickou odolnost tím, že jsem měl vedle sebe staršího těžce nemocného bráchu a já jsem sportovec, takže jsem spoustu věcí bral i sportovně a byl jsem už jako ve věku, kdy jsem zažil spoustu výher, ale i spoustu porážek a věděl jsem, že pokud prohraju, tak musím trénovat o to víc, aby jsem ten další zápas byl lepší, takže 2 věci, které mě nesmírně pomohly v životě a pomáhají doteď, je to, že jsem naučený na sobě pracovat neustále. Že vlastně ne, že bych nebyl vždycky spokojený, ale vím, kam to chci směřovat a že když si překonám nějakou metu, tak na to dokážu zase navázat a dát si zase nějakou další výzvu. Je takhle něco, co ti vyloženě pomáhá, nějaká věc nebo činnost? Ptám se pro někoho, kdo třeba není úplně sportovně založený od malička, řekněme, nebo od útlého věku a bojuje s tím dostat se právě do tady tohohle mindsetu. Já miluji pohádky a když
tu otázku položil, tak jsem si vybavil Lotrando a Zubejda, kdy je to moje nejoblíbenější pohádka, tak mě prostě šla do hlavy, ale ona se tam chudák trápila, protože jí chyběly základní věci a chyběly pohyb, čerstvý vzduch a nějaký dobrý jídlo. Tohle jsou vlastně 3 věci, které mě nesmírně pomáhají a zase jenom je to teďka procházka tou mojí cestou. Já jsem za ty poslední 2 roky hodně začal sportovat, což pro mě nebylo nezvyklý, ale ty 2 roky předtím jsem toho moc nenasportoval kvůli tomu, že jsem si přerazil koleno a měl jsem přeražený menisky a vazy. A nějakou dobu trvalo, než jsem se dostal do stavu, kdy jsem dokázal pevně stát nohama na zemi. To je hezká metafora, ale vlastně jsem to i takhle zažíval. No a v té době jsem hodně šahal po objednávkách z Pizza Hut, z KFC a různých burgeráren. Já jsem jako expert na jídlo v Brně, protože jsem si to dost jako odjedl. Máš nějaký tipy? No, možná ti dám potom. Ale fat fuck u hybešky, tím nic neskazíš. To se shodnem. A každopádně jsem se hrozně těžce potom dostával do toho sportovního nastavení a musím ale říct, že ten pohyb se dá dělat v různých podobách a nemusíte zrovna jako tady se hlásit na Ironmany a podobně. Není to o tom, že hnedka si mám koupit permanentku prostě do gymu nebo jít si udělat multisportku? To já jsem udělal, já jsem byl podle mě sponzor pár fitek, protože jsem byl schopný si koupit tu permanentku a nebýt tam za rok ani jednou. Mám to podobně. Takže jo, měl jsem vlastně permanentku a zapomněl jsem, jak se to fitko jmenuje, na hlavním nádraží v Brně. A to je jedno. Fitin, ano, mají tam roční členství, já jsem byl sponzor. Po roce jsem tu permanentku rušil a holky na recepci se mě divily, proč jako odcházím. Já jsem řekl, no já jsem tady nebyl ani jednou. Takže proto. Takže nebyly komplikace s rušením, nebo... Docela rychle to vypověděli, neměli ani takhle standardní vypověďku. No a potom jsem měl multisportku a tu jsem taky po roku měl a nosil jsem ji v peněžence, takže jo, chápu, není ten pohyb pro každého, ono hlavně je jako ne z nuly, ale z mínusu se těžce startuje. Takže doporučuji jako začít něčím jednodušším, jako je pohyb, místo auta používat chůzi nebo se prostě nastavit v to, že si vyčistím hlavu předtím, než jdu spát, tak se prostě projdu. A ono vás to potom tak nějak do toho pomaličku dostane. Ale jako zase to je o tom, že já nedokážu radit nic, co sám jako bych neudělal. Mně funguje pohyb, já to miluju, takže teďka už to miluju. Takže teďka mě to hodně pomáhá, ale kdybych měl dát nějaké 3 tipy, tak zaměřit se na to, co jíte, zaměřit se na to, abyste dobře spali a zaměřit se na to, abyste měli zdravý pohyb. To jsou 3 jako věci, co prostě každý doktor doporučí. Nemusíš možná radit lidem v tom, co mají konkrétně dělat, ale máš třeba nějaký tip na to, jak si vybudovat nějaký návyk? Zdravý návyk? Já miluju Tomáše Baťu a on přímo vlastně píše, kolik dní byste měli něco opakovat každý den, aby to došlo k tomu návyku. Já si teďka nevybavím, kolik to přesně je. Něco kolem 20 nebo víc možná? Myslím si, že to bude o něco víc. Každopádně, jak si vybudovat návyk? No, já jsem si těch návyků vybudoval poměrně dost, ale ne úplně úmyslně, protože já jsem byl prostě nucený vstát v 5, abych jel do toho Brna, abych se dopravil do Olomouce nebo do Prahy, takže jsem musel vstát brzo a hodně dlouho mě to ničilo, takže jsem si to přepnul do něčeho pozitivního, že jo, super, tak budu se bavit tady s umělou inteligencí, budu se učit anglicky během té cesty, vždycky to byla víc jak hodina, že jo. Nebo jsem si poslouchal podcasty, anebo jsem si prostě pustil hudbu, anebo nedělal vůbec nic a měl jsem tu hodinu pro sebe. Takže první návyk stávat brzo a jít cvičit vlastně nevzniklo, takže jsem se rozhodl, že to tak budu dělat, ale vlastně jsem byl hozený do vody. Druhá věc, která mě strašně stresovala a ničila, bylo to, že nedokážu během dne 4krát jíst. Takže jsem se takhle dostal k pustům. Protože jsem zjistil, že když den nebudu jíst, tak neumřu. Dobrý zjištění. A zjistil jsem, co se všechno během toho dne děje, když vědomě ten půst držím. Já jsem nejdýl zvládl 48 hodin půstu.
nemyslím si, že to je něco rekordního, ale je to něco, co vám už ukáže, co to vaše tělo prožívá. Hlavně jste sami ve své hlavě. Najednou máte spoustu volného času, protože byste nevěřili, kolik času trávíte jenom jídlem. Takže to byl druhý návyk, nějaké pusty, které držím pravidelně a dneska už je to zase sranda, už to není nic nekomfortního pro mě, ale na začátku samozřejmě to bylo jako extrémní. No a třetí návyk, začít si psát nějaké pozitivní věci, co se vám v životě dějou. Já jsem vlastně na to přišel už, když jsem byl malý. Já jsem psal básničky, když jsem byl na Gimplu a prožíval jsem dost jako úzkostný období kvůli tomu, že brácha na tom nebyl vůbec dobře. Takže jsem se z toho vypisoval a vždycky mi to fungovalo. Takže jsem se vrátil k něčemu osvědčenému, co mě už v životě fungovalo. A díky tomu, že jsem dostal od manželky deník vděčnosti, tak jsem si začal psát předtím, než jdu spát 3 věci, za které jsem vděčný v životě. Nebo ten den, co se mi povedly a s pozitivníma myšlenkama jsem šel spát. Protože... To vlastně hrozně dává smysl, takhle, když to říkáš jako nahlas. No, to jsou strašně jednoduché věci. No. Já neříkám podle mě nic jako neobjeveného a podle mě už je všechno dneska vymyšlený, ale ještě teda ta druhá věc, proč jsem začal stávat takhle brzo, taky to nebylo z nuly. Já jsem měl období, kdy jsem nemohl vůbec spát, to si myslím, že si pamatuješ, protože jsem přijel ráno v 8 na nějaké naše natáčení, co jsme měli společně a já vím, že jsem třeba nespal vůbec a vypadal jsem úplně jak troska. Takže... Pamatuju si to moc dobře, no. A byl jsem hodně i nemocný, protože že samozřejmě jako to tělo vám to ukazuje různýma signálama, ty kontrolky vám svítí jako úplně extrémně. Líbil se mně teďka jeden reel, co jsem viděl, že kdyby ten váš život byl film a vy jste ho sledovali v televizi, tak co by byly ty momenty, kdy křičíte na vás jako na toho herce, Ježíšmarja, teď to je úplně jasný. No a já jsem takových věcí dělal tolik, že to by bylo spíš na seriál, než na film. To každý den jste mohli takhle 4krát jako řvat, teď odpočiň si, je zdravě, nepřepínej se tolik, neber si další projekt. To bylo, každý den toho bylo tolik a já jsem prostě jel pořád nějaký setrvačnosti, že jsem měl pocit, že musím a taky jsem samozřejmě musel, protože jsem jako podnikal z nuly, musel jsem ty peníze vydělat, každopádně tohle jsou vlastně ty momenty, kdy ten život mě sám servíroval ty návyky, které vlastně jsem sám potřeboval jako změnit. No a jenom se dostávám k tomu, že jsem nemohl dost často spát. Do 3 do rána byl standard, že jsem se koukal do stropu a přesně vím, jak ten strop vypadá každý rok. Mě tam nic neuteče, jako na tom stropě teďka. Jsem expert na náš strop. Každopádně, když jsem se o tom bavil s lidmi, kteří se tomu třeba věnují, tak mě řekli, no a v kolik vstáváš? Tak já, no, tak vzhledem tomu, že usnu až ve 3, tak já musím vstávat v 9 nebo v 10, protože jinak jsem rozbitej. No tak začni vstávat dřív. A já jako v kolik? No tak třeba začni v 8, že jo? To je dřív než jako v 10. Takže jsem začal vstávat ne v 8, ale v 7. No a od 7 jsem se potom dostal postupně jako k té 5. A je to schválně ten čas, který mě vyhovuje, protože v tenhle čas jsem většinou musel jít do Prahy, aby jsem stihnul schůzky na ráno. Takže to byl čas, který pro mě byl nekomfortní, no já jsem se k němu dopracoval. Ale je potřeba říct, že do nějaké 7 nebo půl 8 věnuju čas vyloženě jenom sobě a dost často to byl ten čas, který mě chyběl, takže jsem došel vlastně takhle ke svým návykům. Jinými slovy, vlastně vytvarovat to svoje prostředí tak, aby ty návyky přišly s tím. To mně přijde, že vlastně jako tak nějak ta message toho, že jako tebe nutilo to prostředí kolem, ty věci změnit a to, jak jsi změnil, tak se to posunulo jenom k lepšímu. No možná ta message je úplně jako jiná a to fakt si vzít tužku papír nebo nějaký blok a zapisovat si během dne, co mě dokáže rozhodit, co mě dokáže dostat do nějaké stresové situace. A dost často to může být právě něco spojeného s jídlem, s tím, že jste unavení, že jste se třeba ne úplně dobře vyspali, že moc třeba cestujete. A když si analyzujete to, co vás stresuje, tak potom se k tomu můžete teprve postavit. Takže úplně jako nějaké doporučení, pokud by z téhle epizody mělo vzejít, tak to, abyste si fakt nejdřív jako sedli a pořádně se jako začali pozorovat, jak se cítíte v určitých situacích, co se vám děje v těch situacích
a jak to budete mít někde na papíře, tak začít tomu dávat i ty návyky, které ruku v ruce s tím jdou podle mě dobře. To vnímám často na sobě, že jako udělám něco vlastně impulzivně dost a pak toho zpětně lituju, že vlastně v ten moment, co to udělám, tak si neuvědomuji to, že nejsem vůbec jako přítomnej, jako jsem v místnosti, ale nejsem vlastně. A přijde mi, že jako se to vlastně pojí na ty návyky, protože přesně jak říkáš, kdybych měl návyk toho, že před spaním půjdu spát s pozitivníma myšlenkama, napíšu si, co se ten den povedlo a za co jsem vděčný, tak se možná tohle neděje. Takže tohle si minimálně odnáším já z téhle epizody a chtěl bych ti poděkovat za to, že jsme spolu ty věci takhle probrali. Já jsem taky rád, že jsi mě dával dobré otázky a to, co bych řekl zas na závěr, je to, že všechno vše vymýšlené. Já dneska neříkám nic, co by bylo z mé hlavy, jsou to většinou věci, které jsem někde slyšel anebo jsem je někde viděl a ta inspirace je všude kolem nás, takže je potřeba se nejdřív dívat na sebe a potom se rozhlédnout kolem, protože věřím, že těch nápověd je kolem nás spousta. Takže se těším, co vymyslíme příště. Díky, Aldo, taky se těším na další epizodu.